Nakonec to Valenta opravdu zkusil a nastřelil tyč a balón nakonec skončí v síti, tak se na to podívejte. 27. minuta, mladoboleslavští dokázali v podstatě ze druhé šance v dnešním zápase udeřit. Krásná střela Jiřího Valenty a pohotová reakce Diemoka Konatého. Teď už jo, Tomáše Ladru, ta obvodní pacírka nad bránu, tolik mrzet nemusí. Tady samozřejmě Tomáš Frišták byl bezmocný, natáhnul se, jak to šlo. Jeho brána ten první pokus ustála. Ale jak se říká, dobíhajícího hráče vždycky musí mít obránci.